Tak jo, vážení, připomínám, že tuhle tu neděli, čili já se musím podívat do kalendáře 15.10.2017, ještě nevím, kolik hodin se uskuteční na našem YouTube kanále, tady, náš první livestream, takže opět připomínám, 15.10. v neděli, tuto neděli, se uskuteční náš první livestream. Jak to bude probíhat? No, můžete mi tam psát, že otázky do toho live chatu a také i témata, o kterých bych mohl mluvit v tom livestreamu. Počítám, že bude zhruba hodinu, dvě, tři dlouhý. Bude záležet na tom, jestli bude čas a jestli bude všechno podle plánu. Kdybych nerozjel na YouTube livestream, tak při nejhorším ho rozjedu na své facebookové stránce, ale ještě vám to párkrát připomenu, protože do neděle je ještě času dost, takže naposledy připomínám, tuhle tu neděli 15.10.2017, ještě čas připojenu, se uskuteční na našem YouTube kanále náš první livestream, o který jste si napsali. No, už je to nějaký pátek, zhruba rok, dva zpátky. Prostě skoro furt mi píšete, kdy budu dělat livestreamy, takže tady to máte. Doufám, že jste spokojení. Já osobně mám z toho velkou radost, protože nás to posune o nějaký ten level výš. Čili tohle bude z mojej strany vlastně všechno a uvidíme se u nedělního livestreamu, doufám, a také u videí, které ještě mezi tím vydám, takže se s vámi prozatím loučím a no, zatím čus.